Ester Ledecká v tuto chvíli stále ještě úřadující olympijská vítězka v super obřím slalomu. Na vítězství v této disciplíně ve světě. I Miloš Machytka udělal maximum, že trošku očaroval lyže, aby byly rychlejší. Úvodní mezičas zatím nebyl. Plynulo to z té obrovské snahy a také rychlosti. Je potřeba ale udržet tu jízdu plynulou. Ester Ledecká zhruba za... Ledecká teď už v té spodní pasáži. Je to podobný rozestup jako... Tahle do cíle, aby minimalizovala tu ztrátu. Závěrečné oblouky nebyly vůbec špatné. Sedmé místo, vešla se do sekundy.